Jaká byla moje první olympiáda dětí a mládeže? To bylo strašně moc zážitků, ať už se budeme bavit o zahájení, který i mě samotnou překvapilo, jak obrovský bylo a kolik dětí tam bylo, kolik rodičů tam bylo. Nejvíc jsem se užila asi nástup všech krajů a zapalování ohně, protože to je takový klasický olympijský symbol a tady jsem to viděla konečně na vlastní oči. A všechny ty ceremonie, kdy se předávaly medaile, všechny ty večery, kdy jsme se tady potkávali třeba na besedě s Mikýřem a Kubou Hronešem. Je to o té zábavě. Je to o tom, že jsme se tady všichni potkali a je to taky o tom, že se nevzdáváme. A věřím tomu, že jsem potkala spoustu, ale spoustu velkých olympijských nadějí, které nás budou reprezentovat jako celou Českou republiku na světových olympijských dospěláckých hrách. Pro mě to je velká motivace, protože jste se třeba po všech pádech vždycky zvedli a dojeli jste to. Všechna čest. Klobouk dolů, klaním se před váma, protože neuvěřitelný. A to nemluvím jenom o vítězích. A já doufám, že jsme se neviděli naposled, protože teď jsme oslavili 20 let olympiády dětí a mládeže a já mám takový dojem, že nás čeká minimálně dalších 20. Ať už na zimní olympiádě, anebo na letní. A já se tam s váma moc ráda uvidím. Tak zase příště. Ahoj!